Ahoj, jmenuji se Markéta Stránská a trpím nevylečitelnou chorobou s názvem cystická fibróza. Cystická fibróza způsobuje postupné poškozování plic, které může vést až k jejich transplantaci. Letos budu členkou hlavní poroty na Fébiofestu a ráda bych vás na tento festival pozvala, jelikož Fébiofest je charitativním partnerem klubu nemocných cystickou fibrózou. Část výtěžků ze vstupenek, které si koupíte na jedno z šesti promítání, poputuje na nákup inhalátorů, rehabilitačních pomůcek či roušek, které jsou pro boj s touto nemocí nezbytné, ale které většinou nehradí pojišťovna. Proto neváhejte a přijďte se podívat na jeden z filmů na Fébiofestu, užijte si zábavu a já vám moc krát děkuju.